Strana 7, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Potřebné údaje vyčtěte z diagramu. To je velice zajímavé zadání, vyčíst z diagramu. Tak si ho nejdříve prohlédnu. Vidím tady hodorovnou osud, na ní jsou kilometry 50, 100, 150 kilometry asi ujeté kilometry a tady s vyslou osu litrů v nádrži 10 20 30 takže tady je 5 10 tady bude 15 25 a tady bude 35 tak co mám zjišťovat úloha A kolik litrů benzínu spotřeboval automobil na prvních 100 kilometrech tak se podíváme do té do toho diagramu. Takže automobil tady vyjel a jel až sem. Takže tohle je prvních 100 kilometrů. Takže to je sem. A kolik spotřeboval? Takže když vyjížděl, když výjížděl, tak tam měl 35 litrů. 35. A když přijel na těch 100 kilometrů, tak tam měl, takhle pojedeme tady, to je 25. Takže tento rozdíl, Tady, anebo spíše já to namaluju. Tady, takhle, tady, to je spotřeba na prvních 100 kilometrech. Takže 35 minus těch 25 rovná se 10. Čili na prvních 100 kilometrech spotřeboval 10 litrů tento automobil. Mhm. Celá velká spotřeba. Jdeme dál. B. Kolik litrů benzínu spotřeboval automobil mezi 100 kilometrem a 150. km? Takže to je tady odsuď sem. Čili od tohohle místa. Tak to už jsme tady zjišťovali. To bylo těch 25. A... 150, to je sem, takže tady se podívám 1015, tady je 15, takže odečtu, protože to je zase tenhle ten rozdíl. No a je to zase 25 minus 15, 10. Ale je to nějaká kratší vzdálenost. tady na 100 kilometrech spotřeboval 10, 10 litrů a tady na 50 kilometrech, vlastně také 10 litrů, no. Podíváme se, jestli jsme to vypočítali dobře. Ano. Spotřeboval 10 litrů. Tak. Cčko. Cčko, cčko. Kolik litrů benzínu spotřeboval automobil na prvních 200 kilometrech? Takže od začátku, takže tam měl těch 35 Litrů a pozor. 200, to je sem a tady 10. Takže to je vlastně tato spotřeba 35 minus 10 rovná se 25, čili na prvních 200 kilometrech spotřeboval 25 litrů. Výborně. Tak. A teďka D. Během dopravní zácpy má auto větší spotřebu benzínu, ve kterém úseku se auto dostalo do dopravní zácpy. Aha, tak to je ono, já si tady přepnu barvičku, jak se mi tady vlastně na 50 kilometrech, na 50 kilometrech, Měl spotřebu 10 litrů a tady na 100 kilometrech taky. Tady byla daleko větší Spotřeba, taky je to tady vidět na tom diagramu. Tady ta osa, nebo tady ta čára, je daleko ostřejší. Takže já říkám, že mezi stým a 150 kilometrem to auto jelo v nějaké dopravní zácpě, jelo pomaleji, mělo větší spotřebu. Takže se podíváme, jestli je můj odhad správný. Jo, je to tak. Automobil se dostal do dopravní zácpy mezi 100. kilometrem a 150. kilometrem. Vidíte, co všechno se dá vyčíst z takového diagramu.